To jsem se vychrápal. A pořád chrápu, no už ne. Konečně jsem se probral. Sludíčko kvete. Konečně jsem se probral. Já se potřebuji. Strpám se na zadku jak Bůh. Jo. Květinky. To je prase. Tyjo. Motýl. Super, to sežeru. Jablko, co to? Že by spadlo ze stromu? Já nevím, to je jedno. Motýlek! To je ale šereda, musím zabít! Jablko už má snězený. A zase ten blbej motýl. Jdu sežrat, Motýlek, já mám rád motýlka. Je to šereda, musíme ho zabít. Lukáška, cože to jablko? To bolí. Však to bolelo. To bolí. Co to? Super. Víš, mejdi, já vám dám předržku. Yeah. Every hood's the same. Every hood's the same. Come on. They give us guns and drugs, then wonder why in the fuck we thugs. They wanna count the slugs, then come around.